63. vzájemné utkání mezi Českými Budějovicemi a Libercem už je připraveno. Oba týmy tedy počítají ztráty z posledních hodin. České Budějovice ty výraznější. Utkání budou řídit Adam Kika a Vladimír Pešina, na čarách Vít Lederer a Michal Zíka. A Adam Kika už je připraven hodit úvodní buly. Na ledě jsou Holec, Ondráček a s nimi Milan Gulaš. Je docela možné, že právě Milan Gulaš bude nasazován ve dvou formacích. Zachár a modré čáře Kolman. Jeho nahození a gól dává Jan Ordoš. Tečoval z celu Ivana od modré čáry. Ivan to byl, kdo poslal ten puk na branku. A já bych řekl, že to byl Jan Ordoš, kdo ten puk ještě usměrnil. Ano. Lehký dotek a Jan Ordoš dává svůj osmý gol v této sezóně. Čas 7.58. Vždycky to udělal Michal Ivan na modré čáře. Tam bylo vidět, jak on nerychle právě počkal si tu s tou střelou. Podíval se, až Ordoš se dostane do toho předbrankového prostoru. Přišlo mi, když tohle to mají sehraný. Pech a Derner za brankou, ještě tam vjel Gulaš. Piskáček, úplně volný Šenkeřík. Nabízí se mu Gulaš, Gulaš má dobrou pozici, vystřelil a dává gól. Milan Gulaš srovnává skóre, čas 12.49. Na prostě perfektně sehraný, nejdříve nahrávka po modré čáře, skvělé přesunutí hry a Piskáček našel Milana Gulaše, který se najel do toho středského prostoru, krásně mezi kruhy. Bylo vidět, ta střela měla razanci a bylo vidět, že Pavelka vůbec nestačila ani sáhnout. Výborně to udělal Piskáček v těžké situaci na modré čáře, nespanikařil, poslal puk volnému Šenkeříkovi, ten v kombinaci pokračoval a Milan Gulaš si v těchto situacích umí poradit, trefil přesně mezírku, 14. branka Milana Gulaše. Pech. Teď je na ledě společně s Gulašem, myslím, kromě přesilovky poprvé. A pozor, Piskáček dává gól a motor vede 2-1. Tak podívejte se, jakého střelce dostal motor ze Sparty. V minulém kole střela přes 40 metrů, možná to byla 50-metrová střela, kterou Piskáček poprvé skóroval v dresu Českých Budějovic v O2 aréně. A teď takhle našel mezírku mezi pavelkovými betony. Dva zápasy, dva góly. To je bilance Jana Piskáčka z posledních dnů. Dobře vyřešený. Nejprve to vypadalo, že bude střílet. Nakonec si stáhl kotouč vlastně pod sebe znova. A když se podíváme, odkud ten kotouč šel, tak šel nějakých 10-15 metrů od brankové čáry. Gulaš s pechem, které Jaroslav Modrý v posledních dvou zápasech rozdělil. No a hned to byl první gol. Teď je tu ale šance pro Pecha. Po něm ještě doležel, je to 3-1. Motor otevírá velice rychle druhou třetinu, 26 sekund potřebovali hráči na to, aby zorganizovali rychlý výpad a obrana Bílých Tigrů teď byla velmi nedbalá. Podívejte se ještě jednou na tu situaci, kterou teď slaví. Zde někdo ležal. Ruská chyba Rosandiče, myslím, že to byl Rosandič, že tam udělal chybu. Štybinger, že si myslel, že tím kotoučem, který odrazí o mantinel, tam bude liberecký hráč. Nakonec tam byl Oparčen Budějovický a výborně to sehráli. Krásná kombinace 2-1 a Doležal už to jako měl, dá se říct, jednoduchý. Dobře na Karabáčka. No a ten už může vystřelit a dává čtvrtý gól. Piskáček má třetí bod v zápase a Václav Karabáček, třetí gól v této sezóně. Čas 39 rovných. Karabáček krásně si počkal a přišlo mi, že šel nejdříve do kombinace 2-1. Nakonec viděl, že spoluhráč má přikrytého a tak se rozhodl pro tu střelu pod vyrážečku. Teď při tom momentu dobu se dívá na spoluhráče, jestli může střílet nebo ne. Krásná střela, přesná tyči. Pavelka neměl šanci vůbec. Tohle vůbec nebyla špatná myšlenka od Jana Piskáčka, který se otáčel možná trochu v nouzi, určitě pod tlakem.
Kolman a Lukáš Pech, ještě dost času na zakončení. Gulaš a je to 5-1. Michal Vondrka 9 sekund před druhou sirénou zvyšuje náskok Českých Budějovic. Motor využil zase obrovské chyby při rozehrávce libereckých obránců. Tam je obrovský nedůraz, nedůslednost toho kotouče k vyhození, kde se dva hráči srazili u modré čáry, ale potom nádherná kombinace tří tak zkušených hráčů, vyřešená Lukáš Pech, Milan Guláš a pak už jednoduchá práce. A možná, že branka bude připsána Gulášovi, podíváme se ještě podrobně. Každopádně Lukáš Pech nespanikařil. Ne, Michal Vondrka. Michal Vondrka, viděli jsme to na poprvé správně. Pozor teď na situaci 2-1, Ordoš a Grieger. Grieger na Ordoše a je to druhý gól pro Jana Ordoše v dnešním zápase. Čas 41:10. Liberec snižuje na 5-2. Ordoš to vyřešil velice dobře, tu situaci 2-1. Hned za modrou čarou vlastně dal kotouč Griegerovi. Ten vypadal, že do poslední chvíle střílet. Nakonec si počkal, jak se Ordoš uvolnil, předl obránce a pak šikovně ten kotouč vlastně protlačil pod vyrážečkou, pod lapačkou. Ale bezmocně rozhodil rukou. Tohle jsem netušil, ale pozor, Marek Zachar skóruje! Druhá branka libereckého rychlíka v této sezóně. A byla to čerstvá rána, čas 53:47 a Bílí Tygři snižují na 5-3. Už druhá chyba motoru při ztrátě kotouče vlastně v útočném pásmu. Nakonec se to zostřel Zachar, který to vzal na sebe, na ničem nepřemýšlel, na žádnou kombinací. Výborně přes obránce, protože Dominik Hrubina měl zakrytý prostor. Neviděl tu střelu. Znovu Jan Štír. Holman. Hezká zadovka, je to gol, který dává Jakub Rychlovský, ale ta přihrávka bruslí, to byla paráda. To byla paráda, kterou teď motor vůbec nečekal a je tu čas 2 minuty 37 sekund do konce. Liberec prohrává už jen o gol. Podívejte se, to byl Faško Rudáš, který tam opravdu výstavní patičkou přistrčil kotouč Rychlovskému. Tak se na to podívejte znovu. Pink. Krásné přikopnutí, pak ta střela byla hodně důrazná, bylo vidět, že i když Dominik Rakuna se postavil, vidět střele, snažil se. 11 sekund do konce. Už nezbylo Rosandičovi, než tečovat Hrachovina. Je v pozici, kdy může jenom rozhrát, teď je tu, ale Ordošová střela, ještě tam je Grieger a Hrachovina zasahuje v poslední sekundě tohoto zápasu. Motor poráží Bílé Tygry 5-4, ale závěr hostů byl strhující.